Dobrý den, vítám vás na vlčinovském webu a dnes bych vám chtěl přehrát svoji partii, kterou jsem hrál v neděli v regionálním přeboru proti panu Martinákovi. Vtedy jsme hráli zápas proti Kunovicím. Měl jsem bílé, zahajoval jsem normálně E4, čekal jsem, co soupeř bude, hrál E5, takže jsem se snažil přejít do hry 4 jezdců. Když jsem ale v tento moment tady přehodil tahy, mělo se hrát D4 a získal bych možná menší výhodu, tady jsem přehodil ty tahy a ta výhoda nebyla už potom z toho žádná. Tady jsem mohl ještě dobrat dámou a vyčkávat, že bych rozehrál, ale ani tak by tam asi nic stejně nebylo takového pro mě výhodného, proto jsem to dobral. A ta pozice byla zrázu vyrovnaná. Tady jsem mělo hrát asi střelec F4, ale obával jsem se odskoka koně na H5 a stejně bych musel jít tam zpět, pokud bych ho nechtěl měnit. Takže jsem hrál na E3, ale soupeř už přecházel stejně na ten plán vyměnit toho střelce, což se mi nechtělo. Tady jsem chtěl získat, buď střelce zahnat na poslední řadu, anebo ho vyměnit, protože jsem si říkal, že do koncovky to bude lepší. Tady soupeř sice mohl brát na C2, ale myslím si, že to by bylo jenom spíš pro mě lepší, protože bych hrál věž C1 a tady bych dobral toho píka a měl bych potom spíš sloupec a byl na 7. řadě, když bych měl větší aktivitu, což soupeř nechtěl. Takže se snažil to povyměňovat. Tady bylo, jestli krýt toho pěšce nebo nekrýt z F3 nebo věží krýt. Říkal jsem si, že to bude lepší, abych mohl někde rozehrát, tak jsem to kryl F3. Ale soupeř hned šel do výměny dám. Mohl jsem měnit dámy, ale kdyby on bral A pěšcem, otevřel by se mu sloupec, čeho jsem se obával, aby tam potom nebyla nějaká hra, kterou bych musel já krýt, takže jsem vyčkával, kdo čím veme co, takže jsem jenom pokryl. Soupeř měnil, asi jsem měl brát první střelcem, ale obával jsem se, že stejně koněm odskočí někde na D7 a starýma může potom odskakovat nebo mě zatlačit. Takže jsem raději to bral věží. A tady už stejně ta pozice byla remizová. Soupeř chtěl hrát na remiz. Tady mi někde ji nabízel tu remiz, kterou jsem ale za nepříznivého stavu nebral. Ale stále jsem nemohl přijít na to, jak se tam dostat, abych z toho nějak vytěžil. Proto jsem se snažil, že budu útočit na straně, kde mám více pěšců, ale ani to nepřicházelo nějak tu výhodu. Takže se manévrovalo jenom věží a vyčkávalo se, kde soupeř udělá nějaký ten protitah, aby se tam dostali. Tady jsem si říkal, jestli to brát nebo nebrat. Nakonec jsem zjistil, že to musím brát, protože bych musel odskočit někde sem do boku králem a kůň by se mi dostal do týle, protože kdybych šel králem sem, hrozilo braní se šachem, kdybych to dobral, tak by vlastně byl věží šach pryč a ztráta, vlastně bych měl kvalitu míň. Takže to jsem nechtěl ani jednu variantu, tak proto jsem to měnil, ale už to potom bylo takové, soupeř vyčkával. Jsem si říkal, bych mohl někdy tady to prorazit, ale taky to nešlo. Soupeř se snažil furt tlačit na to E4.
V pozdějším rozboru jsme zkoušeli i tady přetáhnutí B5, aby se mi to nějak otevřelo a on mě mohl tady otevřít. Stejně to ještě docházelo, i když to byly takové rychlé rozbory, stejně k remízovým pozicím. Takže nakonec jsme tu remíz dali. Myslím si, že tam byla na začátku ta hrubka a to ještě uvidíme, až to bude v dalším rozboru. Místo tady té rošády hrát zrovna to D4, protože po výměně už tam hrozí vazby a když se vlastně zahraje střelec na D7, tak se dobírá na C6 kůň. Takže potom už by měl rozbité ty pěšce a byla by to jako, myslím si, že menší výhoda, no. Musíme to ještě probrat a uvidíme. To je vše, děkuji vám za pozornost a snad to příště bude lepší.